Příjemné chvíle u monitoru a obrazovek internetové televize, cesty k sobě. Mým dnešním hostem je právnička, eh, magistra Daniela Šenarová. Vítám Dobrý mi. den. Je to trošku jiný právník než těch, ze kterých máme strach. Je to holistická právnička. Co to je holistická? Aha, tak holistický právní nebo práv, právnička se odvinulo vlastně od slova holistický nebo holos. A vlastně v pravém slova smyslu to znamená celek nebo taky jednota, integrita, celistvost. Je to vlastně o tom, že každý odborník, který používá slovo holistický, tak znamená, že vlastně pracuje s celistvou podstatou člověka. To znamená s jeho trojediností a vlastně pracuje i s jakoby principy vesmíru, vlastně jakoby trojediností stvoření. A vlastně měl by znát zákonitosti přirozeného tvoření života a vlastně aplikovat tyto znalosti na konkrétní problémy nebo určité nemoci v souladu s, s těmi principy tvoření a vyšší zákonů řekněme rovnováhy jednoty. No, lékař to chápu, když je holistický lékař, tak ten nekouká jenom na tu hmotu, že třeba člověk má nějakou, třeba exém, že jo, ale... Příčinu a podstatu. Příčinu a podstatu. A přesně tak to dělám i já. Já bych ještě teda k tomu dodala, že to holistický právník jsem si jako pojmenovala já, protože tahle jakoby profese nebo specializace tady vlastně ještě v oblasti spravedlnosti není regulována nebo nějakým způsobem uh, legislativně upravená. Nicméně uh, vychází ze stejných principů, tak jako holistická medicína. A zabývá se podstatou a hlubší příčinou jakýchkoliv obtíží, tíživých situací, sporů, konfliktů, disharmonii v životě člověka a pomáhá mu hledat vlastně odpovědi a hlavně i tu samotnou podstatu toho, proč ty problémy zažívá a vede ho k nápravě, k sebe nápravě, k tomu, aby přetvořil tu situaci v souladu s vyššími principy vlastně do té celistvosti, v souladu s tím vesmírem, s tou celou bytostnou podstatou do rovnováhy a jednoty. A uh, důležité, čím se teda holistický specialista nebo já jako právník odlišuji od třeba běžných uh, uh, profesí, jako je advokát, soudce, uh, v podstatě jiné právní profese, je, že tyto profese se zabývají řešením projevených příznaků nebo projevu problém, projevených problémů a upínají pozornost k jejich odstranění, jo, k jejich uh, eliminaci. A vlastně používají všechny metody tak, aby vlastně to, co se projevuje jako disharmonické, aby to zmizelo, aby to neexistovalo. A dělají to, aniž by poronikly do té podstaty toho projeveného, které vzniklo z úrovně ovšem vědomí, na které se to neprojevuje, ale na které to bylo stvořeno. Jo. Čili já to bych to trošku uzemnil zase. No. Já budu tady dneska uzemňovat. Dobře. Mhm. Tak řekněme si tak, když se budu chtít rozvést, tak jdu za právníkem že jo, a on se bude snažit najít špínu na toho druhého a oba ho pokud možná všechno. Že jo. Holistický právník to vidí jinak? Holistický právník v podstatě sleduje zájmy celku, zájmy harmonie, zájmy rovnováhy, zájmy života jako celku a podporuje toho klienta tak a vede toho klienta tak, aby se dostal do souladu s, tou, s, tou celi, s tím celým životem, to znamená jak se sebou, tak ale i s tím svým okolím, aby vlastně si nepůsobil problémy do budoucna, Protože v momentě, kdy jakoby ten klient půjde egoisticky nebo sobecky proti životu, aby podpořil svůj život nebo vyhrál on a poškodí přitom tu druhou bytost, tak v podstatě se si vytváří situaci, kterou bude muset nést jako následky. To znamená, je to sice vyhraje bitvu, ale prohraje válku. Jo? Když to holistický právník e, vlastně neslouží vyloženě jakoby Té bytosti, tomu člověku, jako tomu klientovi, ale on vlastně je tam proto, aby vnášel určitý nadhled a ukazoval tomu klientovi, kde se odklonuje třeba od vyššího zákona, jednoty a rovnováhy, od spravedlnosti a jak se může vyhnout svými postupy tomu, že si stvoří další problémy anebo si zhorší tu situaci. A v podstatě to bude mít i ty důsledky, že se mu to projeví jako ještě větší disharmonie v životě. Může mít problémy, nemoci a tak dále. To znamená, buď bude proti životu, nebo bude ten život podporovat jako celek. A to je úlohou vlastně holistického právník, aby ho pomocí spravedlnosti a zna svých znalostí, jak zákonu nižších, tak zákonů vyšších, ukazoval cestu a prováděl ho a dával mu na výběr, vlastně jak to chce dělat. Čili dalo by se říct, že holistický právník kromě toho, že zná zákony, ústavu, tak musí znát ještě ty vyšší zákony duchovní, které se vztahují na duši, na ducha. Je to tak? Přesně tak. Přesně tak, a hlavně musí znát zákony tvoření a zákony polarit, jak se vyvažují polarity, aby vlastně dokázal toho klienta vést tak, aby se nezapojil do té polarity a neřešil kompetence, které nemůže ovlivnit. Protože vlastně z pohledu nějakého situace působí ta podstata, ta duchovní podstata tak, aby on něco napravil, něco udělal jinak, sladil se vlastně s vyšším zákonem a aby vlastně skrze sebe stvořil harmonii, jo? aby stvořil rovnováhu, přetvořil nějakou disharmonickou situaci na harmonickou. A ten člověk, pokud bude ulpívat a bude trvat na tom, že to chce jakoby podle sebe, jenom podle těch nižších zákonů, tak samozřejmě je to jeho volba. Já ho jako nenutím, já pracuji s dobrovolností a, a vlastně s respektem k tomu, a protože vycházím z toho, že každý člověk je své bytná bytost, má svobodnou vůli a má také svoji zodpovědnost za to, co si tvoří. To znamená, já ho můžu jenom upozornit, můžu mu ukázat, jakou má možnost. a můžu mu dát na výběr a můžu mu potom ukázat, jak vlastně konkrétně a prakticky můžete situace řešit. A vlastně to i prakticky ty lidi učím, protože mám 20 letou zkušenost s řešením problémů, sporů a jiných disharmonií ve vztazích a taky prevencí. Jak předcházet vlastně svým postojem a přístupem k životu jako celku vlastně vzniku problémů. Takže v současné době spíš už to vedu tak, že i vlastně ty klienty podporují tomu, aby byli svébitní, aby se to naučili a byli vlastně samostatní v tom. Jo. Jo. Čili dalo by se říct, že tak jako má právo to ego, to nižší já. Což je teda ta mysl a tak dál, tak stejné právo má i duše a duch? Já bych to řekla takhle. Člověk je celistvá bytost, má ducha, duši, tělo, je trojedinou bytostí. Jo? A vlastně každá ta úroveň jeho systému vědomí má určitou kvalitu energie určitou kvalitu vědomí a také na ní platí, řekněme, jiný přístup. Jo? A i vlastně tam fungují jiné zákonitosti. Co znamená, když se na to podíváme, tak vlastně fyzická rovina je rovina ega, je tam tělo, mysl, ta, ta, řekněme, nižší já, je tam i ta lidská mysl, taková ta oddělená od, eh, od té boží mysli nebo od té univerzální mysli. A jsou tam prožívané emoce. A když člověk je hodně v, těch, v té hmotné úrovni vědomí, tak je v takovém reaktivním módu. On vlastně se nechává vláčetou myslí, emocema a určitou nevědomostí. Je to vlastně nevědomí. Pak má úroveň duše, což je podvědomí, jeho psyché, a to už je jako by rovina vědomí nebo kvalita vědomí, která komunikuje jak s tím nevědomým, tedy s tím hmotným, já, s tím nižším já, ale i s tím vyšším já. Ale často se děje, že vlastně ta duše má to vyšší a odpojeno, nebo velmi slabé, neumí mu naslouchat a tak naslouchá tomu nižšímu já. Ale může to být i naopak, že ta duše je hodně jakoby Napojená na to vyšší já, ale zase neumí to aplikovat s pomocí toho nižšího já, toho ega do té reality. To znamená, tam je potřeba jakoby vlastně vnímat, kde ten člověk je v nerovnováze a uvědomit si, že ta duše je prožívač, je to mediátor, je to takový prostředník mezi těma dvěma. Jeho částma, který spolu navazují komunikaci, a vlastně chtějí nebo chtějí, má se tam pomocí těchto částí vědomí tvořit. Jo? Ten člověk si má tvořit nějakou realitu. A on tím, že to prožívá, tak vlastně se skrze to i rozšířuje jeho vědomí, protože vlastně to zažívá. A ta duše to je vědomí, kdy vlastně ten, tam, tam, jsou uloženy informace, které jsou specifické pro toho člověka a jsou tam uloženy informace, kterými vlastně, co ten člověk potřebuje prožít na vlastní kůži, aby si rozšířil svoje vědomí a napojil se na svůj univerzální mysl a současně, aby se napojil i na to svoje nižší já a fungoval celistvě. A má tam i svoje tendence duševní, které jsou nezdravé, disharmonické postoje a vlastně, kterého ho buď vedou k tomu, že popírá sám sebe a vlastně jde proti svýmu životu, a nebo naopak je tam tendence, že on popírá jakoby jiné bytosti a jde proti jejich životu. Takže vlastně i z pohledu té rovnováhy se ten postoj té duše dá narovnávat vlastně díky těm zjištění těchto tendencí a potom s pomocí té univerzální mysli můžeme a pomocí těch univerzálních zákonů můžeme pomoci tomu člověku vlastně k tomu, aby on sám dobrovolně napravil ten postoj k tomu životu a aplikoval i to nižší, to znamená ty nižší zákony v souladu s těma vyššími. Aha. Jo? Dostal se do souladu vlastně s tím celkem. Mnozí lidé, nebo v podstatě mají to někde potlačené, vlastně ani neví, jaká je tady úloha na Zemi. Hmm. Proč sem přišli? No, tak každý člověk má vlastně toho víc, ale já bych to zjednodušeně řekla, že právě když vycházíme z té trojedinosti, z toho, že vlastně každá ta část toho člověka je napojena na určitou dimenzi ve vesmíru, a... který ve kterém žijí bytosti, které byly stvořeny vlastně ze světla, ze světla jako na základě světelného principu, podléhají vlastně světelnému vyššímu řádu, řekněme světelnému, protože byly stvořeny z toho světelného principu Yin a Yang, které vlastně vytvářejí tu, to Tao, tu jednotu. Tak um, a vlastně každý člověk má jednak svůj individuální, nějakou, řekněme, karmu nebo záměr nebo smysl, ale má také svůj univerzální záměr a smysl. A vlastně, když to právě umíme jakoby pojmout jako celistvě, tak víme, že ten člověk dostal nějaký fyzický potenciál a nastavení mysli po svých fyzických rodičích, který mu dali vlastně ten genetický potenciál potažmo základ z toho rodu, z té rodiny, kde se zrodil. Proto, aby měl takový fyzický a mentální potenciál, který mu umožní spojit se svojí duší a projít tou očistou té duše. To znamená vlastně vyrovnáním té karmy, která je uložena na té duševní, v tom podvědomí, kde jsou ty nerovnováhy a on vlastně potřebuje vyvážit ty své polarity, Jo, ta, ta duše vlastně tam, kde ona povýšila nebo ponížila jeden z těch dvou tvůrčích principů, ten ženský nebo ten mužský, nebo ten, od ten my tomu taky říkáme, ten yangový, mužský, tvůrčí, od, taky tomu říkáme, že to je vlastně ten princip eh, mužský, jakoby ten, toho otce, jo, a potom ten, který je vlastně, pramení o od, od, od té matky, který je ten ženský, přijímající, manifestační, je to taky ten měsíční princip a ten, ten aktivní, jangový, tvůrčí je ten světelný nebo ten, ten, sluneční. A vlastně to plus a minus ten člověk vlastně potřebuje dostat do rovnováhy. A ta karma vlastně to je to, kde on se sproneveřil nebo ničil ten jeden, nebo nějaký jsem ponižoval ten jeden z těch dvou principů. Takže to je ten duševní potenciál. A a vlastně tohle to je individuální jako cesta a tu má každý jiný, jinou. Každý člověk má nějakou a to je uložený a on jako jde tím životem a vlastně přirozeně se mu to, přes ten genetický potenciál uvolňuje a on vlastně to v tom životě jakoby jde a napravuje, vyvažuje. Ale pokud na to zapomene, pokud to neví, tak možná jakoby díky tomu ego a tomu nižšímu já začne bojovat s tím životem. A místo, aby se harmonizoval, tak se vlastně ještě víc disharmonizuje. A nemůže se tím pádem potom ani propojit s tím svým univerzálním potenciálem, což je ten duchovní. Protože ten duchovní potenciál je potenciál jeho vlastně cesty, kdy on dojde k tomu vyrovnání, k tomu očištění, k tomu jakoby kdy už se spojí ta duše s tím, s tím egem a už jsou spolu v míru. A už vlastně ten člověk má aktivní ten svůj individuální potenciál pro to, aby se mohl zapojit do služby pro celek. Aby mohl sloužit opravdu životu jako celku, tedy jak tomu, tomu otci i té matce planetě Zemi. A aby vlastně použil ten svůj individuální potenciál na to, a ještě fungovala jako ve prospěch toho celku a v souladu s univerzálním vědomím, to znamená i s těma univerzálníma zákonama. A tenhle potenciál se mu aktivuje teprve potom, kdy on je očištěn, kdy on už jakoby ví, že to takhle funguje a že s tím životem musí hledat soulad. Jo, i s těma bytostma. Ale, ale, samozřejmě ne, že jako nějakým způsobem ponižuje sebe, nebo jo, prostě tam musí pořád jakoby probíhat to přirozené propojení se, kdy on vlastně přijde na to, že všechny bytosti tvoří jednu, jeden celek, že každý člověk vytváří jednu lidskou bytost a že vlastně my jsme sem přišli spolu kooperovat a že jsme všichni své bytní, důstojní a soběstačné bytosti. Jo? jo? Takže když to by přijde klient, tak tam je výhoda, že ty se dokážeš na něj nacítit, případně na jeho karmu, na jeho duši, a vyrozumět, co on tu vlastně má dělat a můžeš ho tím s tím vést, že jo? No, já bych to řekla takhle. Já jsem v tom víc pragmatičtější. Já jakoby samozřejmě na cítění nebo cit mám, intuici taky, ale já jsem napojená jakoby vlastně přímo na to univerzální vědomí, které mě vede. A vlastně já skrze, pra... když on za mnou přijde, tak já ho naslouchám, si s tím, jakou vlastně přes jeho interpretaci, jako, jaký je situaci, co se mu děje, jaké bezpráví se mu děje, kde vlastně on je v jakési roli oběti, a nebo naopak pachatele. Jo? Já tam vlastně sleduju obě roviny, protože každá bytost, když je navenek v projevené roli oběti, tak to znamená, že ona vlastně nikde má v bezkrytu i toho pachatele. A je potřeba, aby si ta bytost vlastně uvědomila, že si to celé vytváří skrze svoje nadvědomí, nevědomí a podvědomí. To znamená, to univerzální podstata vytváří ty bytosti její situaci právě proto, aby ona se v té situaci buď něco naučila, nebo vyrovnala karmu, a nebo naopak něco rozšířila, nějaké vědomí, aby se mohla ještě víc přiblížit své univerzální podstatě. A, a, takže když ta, ten člověk mi řekne, jakou má situaci, tak já rovnou už jako vnímám přes tu rovnováhu a přes ty zákony jednoty cítím, kde on je vychýlený, jo? kde ten jeho postoj k životu je někde um, mimo rovnováhu, mimo zdravou, zdravou, tu jednotu. A vlastně cítím, že na té duši on potřebuje jakoby prožít tu situaci. Takže já mu ji jakoby rozkrývám, ukazuju mu vlastně, jak si stvořil. To mi všechno jako přichází. A současně mu v té praktické situaci ukazuju, jaký ji může měnit nebo řešit, když přestane bojovat, přijme tu situaci a uvědomí si, jakou má kompetenci a k čemu ho ten život vede. Ne, aby jako se zabýval to, co dělá ten druhý, protože on je jenom jeho zrcadlem, on mu jenom ukazuje jakoby skrze tu nerovnováhu, kde on sám jakoby je vychýlený a kde se potřebuje sám jakoby zharmonizovat. A potom jakoby tím, že já řeším i ty prakticky, jako že znám to právo, tak vlastně, když on jakoby uh, cítí uh, nebo ví už, jakoby, že na tom něco je, protože většina lidí si to jako uvědomí, jo, ke mně už jako úplně se nepotkává úplně s nevědomými lidmi, jo, tak oni vlastně přicházejí proto, aby si to jako ujasnili, jo, aby, aby věděli, jak být v souladu i s tím vyšším já, i s tou svojí podstatou, že se od ní nechtějí odpěvat, naopak chtějí být v souladu se životem, ale současně samozřejmě chtějí to aplikovat i v souladu bezpečně i s tím nižším řádem. A já vlastně jako tím, že ho znám, tak já ho načtu, já znám vlastně ty jejich možnosti a já je vedu, aby se nedostávali do rozporu s nižšími zákony, ale aby tvořili podle těch vyšších. Uhum. Jo? To je totiž něco jiného, než když vy jako kličkujete mezi těma nižšími zákony, obcházíte je a vlastně berete že jsou to jenom nějaký zákony a prostě hledáte jako myslí, hledáte nějaký skulinky a jak to obejít. A Protože tam jde o to, že všechny ty situace toho člověka vedou k aktivaci svého plného potenciálu, toho svého duchovního, duševního a fyzického, do jednoty a integrity. A aby skrze to, co ten člověk dělá, činí a jak koná, aby tady podporoval vlastně jakoby naši bytostnou podstatu jako člověka nebo lidstva, jeho humanitu, a aby vlastně podporoval. Jakoby ten život, jo? aby vlastně nešel proti životu. A to je naším univerzálním úkolem. My jsme na to zapomněli, že my jsme, my, my, my jsme vlastně se ztratili v tom, že tady nejde o ty výsledky jako primárně, ale jde o to, jak se chováme v těch situacích, jestli jaké hodnoty podporujeme, jaké cnosti v sobě a v druhých jako vlastně uh, aktivujeme. Uh, Jaký, jak vlastně co skrze sebe šíříme, jestli harmonie nebo disharmonie. A na to jsme zapomněli. Hodně lidí na to zapomnělo samozřejmě, hodně lidí už se probouzí a hodně, jako, už jsou i lidé, kteří žijí svůj uh, plný potenciál, že jsou napojeni i na to univerzální vědomí a mají povolení už samozřejmě přetvářet tu realitu a mít velký impact na, na lidstvo jako celek. Jo. Ale myslím si, že jsme ještě, jakoby, v té situaci, kdy hodně lidí tápe a nerozumí třeba ani tomu, co se dneska děje, proč se to děje a k čemu nás to vede. Jo? A je potřeba vždycky pracovat s tím celkem, to znamená s oběma polaritama. Jo? S tím, co se děje, jako v od, jakoby to, co nechceme, to, co je temné, jakoby to, co je, já tomu říkám ve stínu, jo? to je stín, to je, to je ta nepravda, to je ten léž. A potom hledat vlastně skrze ten stín, k čemu nás ten život vede, k jakému projevu teda té pravdy, té skutečné podstaty. Jo? Takže vlastně pracujeme takhle, jako že vyvažujeme a ten chaos, tu temnotu, která v současné době se jeví, jako kdyby převažovala na tou harmonii, tak uvádíme do rovnováhy. Jo? My s tím chaosem jako nebojujeme, my, my, my nepodporujeme tu, tu negativitu, ten chaos, tu, ten, řekněme, ten stín, protože čím víc energie budeme dávat do toho projevu, toho stínu, tak on poroste. Takže je potřeba jakoby, použít tu vědomou práci a uvědomit že ten stín mě k něčemu vede. Ukazuje mi, kde já jsem se sama odpojila od té světelné duchovní podstaty. A jak se k ní mohu navrátit. A ten člověk to potřebuje nejenom uvě, jako uvědomit si, ale on to potřebuje zrealizovat skrze činy, skrze tělo. A to je, proto, to, je to, k čemu prostě já, já vlastně jako ho vedu a jsem ten průvodce. A ukazuju to, protože kdybych to dělala já za něj, no tak já mu odebírám jeho lekci, protože mu dělám něco za něj. A on neplní tu svoji... On stojí na místě a navíc neplní ten svůj potenciál. Jo? On musí žít svůj potenciál a já žiju svůj. To je vlastně, když to vezmeme i, i při tom léčení, že když ten léčitel vyléčí ten vnější příznak, bez toho aniž by zjistil a odstranil příčinu, že, tak to je prostě chyba tady po téhle stránce právnické nebo tak, je to stejné. Je že? to úplně to samé, ano, protože ten projev je vlastně projev uh, vyššího já. Jo? Tam se tvo vlastně tam skrze vyšší já prochází, řekněme, energie nebo vědomí, které tvoří tu realitu pro konkrétního jedince proto, přesně takovou, jakou on potřebuje zažít na té duševní úrovni, protože to ten prožíváč. Ale i, a aby to bylo tak rizí a tak pravdivý, že ten, v tom člověku se probudí celé to vědomí, tedy i skrze emoce, jo, to tělesné, aby to bylo autentický, protože kdyby on věděl všechno, je to nějaká iluze, jo, takže ono to všechno děje tak jako reálně, ale všechno je to pod ochranou toho vyššího já. Každý člověk, když si uvědomí, že je napojený na vlastně zdroj nebo na jeho vyšší, který ho chrání, který všechno vytváří pro něj, že on ho vlastně jakoby vede a právě vyšší spravedlnost to jsou síly, které se starají o každou bytost k tomu, aby když zbloudí, když se odklonila od toho vyššího já, od toho vedení, od od toho vyššího řádu, ať už dobrovolně nebo z nevědomosti, tak aby ho tam zase zpátky navedla. Takže ona nad ním bdí a vede ho a skrze tu situaci je to vědomí, ten duch je s ním stále a jenom čeká, až ten člověk se v té situaci zachová vlastně takzvaně správně. To znamená žádoucím způsobem, pro který, když, si, když se zachoval nežádoucím způsobem nebo nesprávným způsobem, tak si vytvořil tu karmu, vytvořil si vlastně disharmonii, kterou teď potřebuje jenom přetavit do harmonie. Jo? A vlastně lidé, protože jsou odpojeni ještě jakoby od toho ducha, který jako už jako třeba i harmonizuje a už nemají ty strachy, tak hodně lidí prožívá v těch krizových, těžkých situacích strach, stres a vlastně mají obavy, jak to dopadne, mají obavy z toho následku, z toho výsledku, jak se to jako odehraje. A vlastně nežijou to teď a žijou tu budoucnost. A vlastně tím, že je nepropojí někdo s tou minulostí, jakoby ty všechny ty tři úrovně vědomí se nedostanou do jedné linky, tak se to nemůže pročistit a nemůže se to zneutralizovat, jo? vlastně rozpustit, aby ten člověk to potom už jako měl čistý. Takže je potřeba propojovat ty, všechny ty tři roviny, to nadvědomí, tu budoucnost, tu přítomnost, to prožívání a opravdu ten problém, který existuje, který ten člověk nejenom prožívá, ale už je i jako vymanifestován, zhmotněn. A v tomto okamžiku tam může proběhnout vlastně skutečně ta očistá a ta, ta transformace. No Někdy člověk má pocit, že ti průvodci se drží za hlavu. Co, co to zase dělá? Ten člověk zase opakuje, zase opakuje ty chyby, snažíme se přivést to správně. Že? A právě bohužel tady se zanedbává výuka historie, která by se měla opravdu klást na to důraz, protože je spousta věcí se opakuje, kdy ty duše dělají vlastně pořád stejnou zkoušku, že ať už to bylo, já nevím, ve Starém Egyptě, nebo zabývalého režimu, nebo v současné době, jestli opravdu už chci být svobodný, nebo zase chci jenom přežít, jo, schovat se. Jo, čili e, e, váže se to na ty, na ty dějiny nějak, to právo? Určitě a vlastně takhle. Já bych řekla, že tím, že jsme v opravdu multidimenzionální bytosti, tak my jsme vlastně neustále propojení jakoby s tou minulostí, s tou přítomností, ve které to prožíváme. A když jsme napojeni už na to vyšší a na to univerzální vědomí, tak vidíme, co s tím máme udělat nebo můžeme udělat. A tentokrát teda v souladu s tím, jak, k čemu nás ten život skutečně vede a i to cítíme a máme na to podporu. Ale je potřeba, aby člověk to neřešil jako jenom mentálně. A to znamená, jako není to ani o tom, jako hledat ty souvislosti z pohledu těch dějů, to znamená těch kulis. Protože ty se trošku můžou měnit, ale hledat ten princip, nebo tam, kde ten člověk vlastně popřel tu svoji podstatu. Já bych možná jakoby, mluvila uh, o něčem docela důležitém, co si myslím, že je že důležité i v současné době, co se děje, protože vlastně my máme v současné době docela velký chaos a začíná se projevovat vlastně ta temnota v tom smyslu nebo ten stín kolektivního vědomí, nebo lidského vědomí, že je popírána vlastně. Uh, naše jakoby, soběstačnost fyzická, aby jsme se vlastně o sebe mohli starat a vlastně jako vydělávat si peníze na zabezpečení, aby jsme byli jako nezávislí. A potom vlastně je popíraná určitá naše důstojnost lidská, kde jsme nuceni dělat prostě něco proti svým svýmu cítění a Vlastně proti svůj své bytnosti, kdy my jsme prostě tvůrci, my jsme se zrodili jako to světelné bytosti, které si nesou svobodnou vůli, kterou respektují všechny světelné bytosti ve smíru. A v současné době jsme tady konfrontováni s tím, že je naše svobodná vůle jaksi znevažována a jsme řízeni. A vlastně jsme oddělováni i od svý odpovědnosti za svý zdraví, za svůj život. A to je, vypadá jako velmi temně a zvyšuje to ohromný odpory ve společnosti. A teď je potřeba se na to podívat, proč se to děje. Jako vlastně, jako jestli teda máme vystoupit do toho odporu a bojovat s tím a jak vlastně si to nechat líbit. To samozřejmě, že ne. Ale je potřeba si uvědomit, že když budeme v tom reaktivním, v tom, že budeme reagovat tou myslí, těma emocema a fyzickým tělem, tak to budeme podporovat. Budeme vlastně tu energii směřovat do toho projevu, toho, co se nám nelíbí, toho, co je s náma v nesouladu. A ono to bude bobtnat, růst a bude se to manifestovat ještě v horším módu. Takže my to potřebujeme tu polaritu prohlídnout a uvědomit si, aha, takže my na kolektivní úrovni teď nám naše duchovní podstata ukázala, jak málo my jsme sami k sobě soběstační, jak málo vlastně v sobě rozvíjíme důstojnost, člověka jako z principu, že jsme narozeni jako důstojná bytost, že jsme prostě, že si prostě zacházení jenom z principu, že já jsem se zrodila jako bytost a bezpodmínečná jako důstojnost a že v podstatě se kolikrát nechávám i dobrovolně připravit o svou svobodnou vůli, že odevzdávám svobodnou vůli na někoho jiného a nebo odmítám nést odpovědnost za své činy, za svoje projevy. Zkrátka nejedu tu své bytnost, nejedu tu důstojnost a nejdu tu soběstačnost ve svém životě. Hmm. A protože to nežiju, tak to vědomí toho ducha, toho vědomí se projevo na tak kolektivní úrovni, protože každá bytost v současné době je napojená jakoby na všechny ty dimenze a my vyzařujeme toto kolektivně. Takže my místo, aby jsme jakoby bojovali, tak bychom si měli uvědomit, aha, takže my jako lidstvo, jako celé jsme v současné situaci vedení k tomu, aby jsme se začali věnovat rozvění těchto tří kvalit naší duchovní podstaty, na kterých stojí vlastně naše univerzální vědomí, humanita a vlastně postavení člověka jako tvůrce na zemi. Protože pokud my nebudeme své bytní, skutečně svobodní a zodpovědní každý sám za sebe, nebudeme důstojní. To znamená, já nebudu respektovat buď svůj nebo k jakékoliv jiné bytosti, jako její důstojnost, že je to člověk a že budu komunikovat s ní jako na úrovni, že je to tvůrce a budu sebe nebo jí odpojovat od její soběstačnosti, tedy od toho, že ona dostala svůj zdroj energie pro to, aby se tady zabezpečila, postrala o svoje potřeby, o svůj život a já ji budu zneužívat nebo budu ji bránit, aby byla soběstačná a nebo naopak ji budu rozmazlovat a prostě zahrnovat a vlastně tím taky budu odpojovat od té své soběstačnosti a schopnosti tady přežít a být jako životoschopná bytost, no tak vlastně jdu proti životu, jdu proti té podstatě toho člověka a já se podílím vlastně na potláčení té duchovní um, tvůrčí podstaty lidstva. A to je vlastně, bych řekla, i skrytá příčina toho současného dění, které se nám tady manifestuje a můžeme v tom hledat i tu cestu ven. Řeknu kacickou myšlenku, která tak nějak bych řekl souvisela, že vlastně v době před koronavirové my jsme v podstatě začali zahnívat, jo, ta hmota, mít se dobře jídlo, zájezdy, všecko. A teď vlastně s díky koronaviru se probouzíme a nacházíme ty jiné hodnoty, jo, svoboda, nezávislost. Je to kacířské, nebo je to pravda? No, jako kacířské, nebo pravda. Já nevím, jestli to můžu jako hodnotit, ale já bych to řekla takhle. Záleží na úhlu pohledu a záleží vlastně, na vyzrálosti té bytosti. A pokud, protože já bych řekla, že takhle, my můžeme vidět, že my všichni neseme ty kódy nebo ty hodnoty a ty kvality té soběstačnosti, své bytnosti a důstojnosti, každý z nás v nějaké hloubi v úrovni neseme. Protože jsou to motivy pro to, co děláme a proč to děláme. Akorát se můžeme podívat na to, že ten člověk, pokud Nepochopil pravý smysl těchto kvalit a hodnot a vysvětlil si to, nebo jeho mysl to uchopila tak, že ta své bytost znamená, že já si můžu žít po svém, že já si můžu dělat, co chci, že já jsem prostě ta svobodná bytost a po mně potopa a já si můžu prostě tady jako by prostě dělat bezohledně, bezcitně na všechny ostatní bytosti. Tak je, to přesně znamená, že ten člověk je odpojen od své univerzální části svého vyššího já, a je ovládán svým egem. A i kdyby prostě žil, myslel si, že je už své bytný, protože je svobodný. A nesu si zodpovědnost v tom smyslu, že teda jo, něco se mi stane, já si najmu právníka, hodím, zaplatím si ho a on si to ode mě udí a ty následky teda nějak vyřeším. Tak to není ta svébytnost, to není ta ctnost to není ta kvalita, na který staví vlastně ta skutečná humanita, ten, ta hodnota toho člověka tvůrce. On se vlastně nemůže stát ten člověk tvůrce, protože se to pokřivil. A to samé můžeme se podívat. To je vlastně to jsou bytostná práva. Teď mluvím o bytostných právech každé bytosti. Takže bytostným právem je ta své bytnost. Dalším právem bytostným je právo na důstojnost. Už to, že jsem se zrodila jako člověk, tady do toho těla, do této reality, tak já, moje, Moje vědomí, moje duše je, je, je důstojná. A já, e, nikdo nemá právo mě ponižovat, znevažovat, zneuctívat a vlastně bránit mi vlastně v mém bytí, jo, v mém tvoření. A pokud se to děje, tak e, prostě je to po porušování těchto bytostných práv nebo tohoto bytostného práva, ale. Spousta lidí se vyložilo tuto důstojnost taky vlastně temně nebo ve stínu. A to znamená, že si to vyložili tak, že já musím, abych byl důstojný, posloužit, vysloužit si tu důstojnost. Že já musím sloužit nějakým lidem, musím uh, činit nějaké věci, abych mohl být důstojný, abych měl nějaké postavení, abych měl nějaké výhody. A to je přesně ta důstojnost která nepramení z té podstaty člověka světelné nebo té pravé světelné podstaty nebo toho původu, toho tvůrce, ale z té temnoty, z toho stínu, z toho ega. A tím vlastně ten člověk, pokud poslouchá tu mysl a ona ho odvádí tímto směrem, tak se spronevěřuje svojí bytostné podstatě a porušuje buď svoje bytostné právo, anebo i bytostné právo jiných lidí, když je zneužívá tímto smyslem. Jo, že motivuje k tomu, aby byli vůči sobě nedůstojní, aby popírali vlastně, aby museli s něco vysluhovat, aby si, jo, tímhle směrem. Takže jakoby tohle taky je moc důležité si uvědomit, že vždycky v té našem duálním světě si můžeme najít to pravdivé a to živé, neboli to stinné a to světelné. A ta třetí, to třetí bytostné právo, když už se o tom bavíme, to je ta právo na tu soběstačnost. Jak jsem už jakoby vysvětlila, to je právo se zabezpečovat. Jo? Já jsem dostala nějakou energii, nějaké vědomí, nějaké znalosti, mám nějaký osobní potenciál, právě ten fyzický a duševní. A mám právo ho používat k tomu, aby mi tady bylo dobře. Jo? Abych se zabezpečila, měla mm, zabezpečení své potřeby a proto mohu dělat činnost, která je se mnou v souladu a um, vlastně směňovat s jinými bytostmi uh, ten svůj potenciál, nebo využívat ten potenciál k tomu, abych se zabezpečila. Ale přitom bych měla podporovat vlastně ty hodnoty toho lidství. To znamená, neměla bych jít proti ani žádné jiné bytosti v tom smyslu, že budu očekávat, že ona se bude obětovávat pro mě, jo, že bude se zneužívat ten svůj potenciál, anebo že se budu zneužívat já. A zkrátka, nebo že budu snižovat tu důstojnost, nebo že budu nějak ty lidi prostě o té... Prostě cílem toho soběstačného je, že bych měla se snažit. Aby vlastně bytosti na této planetě rostly do svého potenciálu a mohly žít přirozeně podle své původní vrozené podstaty. A právě ta temná stěná stránka, kterou taky vnímám hodně rozšířeně, že vidíme, že ty bytosti, které si toto právo vyložily, nebo nepochopily správně, tak ho vykládají tak, že. Ta soběstačnost znamená, že se musím zajistit. To znamená, já musím vydělat strašně moc peněz, abych pokryl ty potřeby, abych vlastně si zajistil rodinu, sebe, měl několik domů, jo, prostě je to bohatství. Protože ten člověk neví, že to bohatství je skutečně ta jednota s tím svým duchem duší jo, A dělá to vlastně v souladu s tím životem, v té harmonii, že to je jeho bohatství, že to je, to, to je jeho přirozené bytí. A vlastně, když uh, to činí tímto stinným nezdravým způsobem, tak se nevěřuje znova svoji podstatě, nepodporuje život na planetě jako celek a tím pádem se vlastně zaplejtá do toho stínu, do té temnoty a je mu úplně na nic, že bude mít miliony na účtě, bude zabezpečený, protože pokud přitom ničil životy druhých lidí, jo, odváděl je od své podstaty, no tak bude mít tu karmu, jak jsme se bavili potom na té duši a bude si to muset jednou za sebe rovnat. Čili když bych to řekl natvrdo, tak v podstatě buď to tady člověk nějakým způsobem dobrovolně bude na sobě pracovat a ctít tady ty práva u sebe i u druhých, nebo na něho padnou jobové rány. A co může být nejhoršího, když nahoře zjistí, že jeho život je zbytečný. Že se jedná jenom o to, že ten člověk, který reprodukuje se, no tak ho vezmou nahoru. Je to Asi tak? tak. Ale ten člověk dostává možnosti, protože... V podstatě tady jde o to, že to zapomnění, že my jsme se odpojili od téhle podstaty a zapomněli jsme na tyhle ty věci, jo, na, to, na tu naši podstatu, na to, z čeho se skládá, že máme nějaká bytostná práva, že jsme tu jediná bytost, že jsme napojení na vlastně energie elektrické, magnetické, že vlastně vytváříme v sobě určitou jednotu sil, tak, takzvané skalární světlo, což je to, to univerzální vědomí ducha které je potom naší skutečnou mocí tady tvořit v harmonii, protože to je harmonická síla, to je harmonické vědomí. A to je vlastně naše vstupenkou potom vlastně tvořit ty, to prostředí a přetvářet to do harmonie, protože pokud my vlastně máme tuhle nerovnováhu a bloky ve svém systému, že nám je bráněno ze zhora potom tvořit, protože jsme nebezpeční, protože vlastně činíme kolem sebe škody, tak vlastně my pak vlastně žijeme v určité izolaci, v určitém oddělení od toho života a žijeme v iluzích, žijeme ve stínech a je nám úplně na nic. A pak si právě dokazujeme tu svoji moc na druhých lidech, na těch ale slabých. A hodně se to děje vlastně, že člověk si to dokazuje i na zvířatech, na jiných živých bytostech, které byly stvořeny ze stejné podstaty jako člověk. To znamená z té trojediné podstaty, to jsou zvířata, stromy, rostlinstvo, živly, prostě všechny tyhle bytosti jsou tady na planetě, byly tady stvořeny, aby vlastně podporovaly život jako celek a mají nějakou úlohu, mají nějaký účel, stejně tak jako člověk, který je transformátor. Člověk byl stvořen jako transformátor. Aby vlastně přetvářel disharmonie v harmonii, aby chaotické energie skrze sebe přetvářel v, v řád, v harmonii. To znamená, že kdysi uh, dávno byl vlastně skutečně ten původní člověk, a bylo to i v Egyptě, kde ještě existoval ten jakýsi maadřád, kdy vlastně byla udržována harmonie mezi chaosem. A, podst, a vlastně skrze tuhle tu podstatu, kterou jsem nastínila, harmonie vlastně. jo. To znamená, tam se nebojovalo s, s chaosem, ale chaos se vnímal jako signál z, z vyšších eh, jakoby vrstev, toho vyššího, z té vyšší podstaty, že se lidstvo odchyluje od jakési rovnováhy harmonie a napojení na božské, a nebo že nerespektuje to zemské. To znamená, že nějakým způsobem třeba zneužívá ty bytosti země. A chaos vždycky přijde, ty tamné síly vždycky přijdou, aby nás upozornili, že jsme se opravdu odchýlili od této rovnováhy. A vlastně nás do ní navrací, aby jsme se probudili a dobrovolně, aspoň ideálně dobrovolně, s tím začali pracovat, protože jinak na nás opravdu dopadnou ty morové rány budou tady prostě jednak z planety Země sedít prostě otřesy a různé, různé, dopady na lidstvo, ale stejně tak budeme, můžeme být potom právě sedít určitá dění, které musíme procházet jako lidstvo jako celek, která jsou nepříjemná, která jsou třeba v tuhle chvíli i vnímána kolektivně to, co se děje, tak to je určitě proto mimo jiný, protože my jsme se Opravdu, jako kolektiv, podíleli na vytváření chaosu, protože jsme se odpojili od toho řádu, protože jsme se odpojili od té světelné podstaty. A tím, že jsme ji nepodporovali, nežili, tak jsme de facto podporovali ten chaos. Takže proto přicházejí lidi, jako si ty, kteří neprobuzené probouzejí, <laughs> probuzené vedou, tak já ti. Děkuji za rozhovor. Já bych ještě opravil, že já nikoho neprobouzím. To takhle není, protože ten člověk je probouzen svým vyšším já. A vlastně to probuzení je něco, co se musí dít spontánně, přirozeně, protože to vlastně ten člověk, to, to je jeho systém a jeho vnímání. Nicméně já mohu možná pomoci objasnit, proč se to děje a vlastně těm lidem pomoct nasměřovat tu pozornost a energii správným směrem. Nebo tím směrem, který je konstruktivní a ne destruktivní. se zdívala, kolik lidí si během rozhovoru probudila. <laughs> a, tak. takže, takže já ti ještě jenom moc děkuju. Doufám, že tě tu vidíme častěji. <hým> a Děmakům děkuji za pozornost. Já děkuji za pozvání a děkuji za pozornost a přeju všem, ať jsou v souladu co nejvíce sebou a i vlastně s tím celkem a s tou harmoní. Ať tento chaos, který teď tady probíhá, projdeme všichni s nadhledem.